Zeki Miller, prý vás tento týden propustí, se právě vrací z vězení. A má jen jeden cíl. Kde jsou prachy? Zakopala jsem je. Ale taky jeden nepatrný problém. Teda tohle tam tehdy nestálo. Proč si zahrabala ty blbý prachy na staveništi? Já myslela, že tam vyměňujou potrubí. A? Prokopu se k těm penězům přes kotel. Geniální řešení. Univerzální klíč dostanu i jako učitel? Nemáte úřednický statut, že? Ne, to ne. Zítra tady nastupuju jako výpomocný učitel. My tu taky pracujeme. Upřímnou soustrast. Mohli bychom se setkat kvůli učitelskému plánu a trochu si pokecat? Myslíte učebnímu plánu? No, teď jsem to řekl. Brzo zase vypadnete. Ty mě moc neser, kde je třídní kniha? Ve skříni. Abyste tu třídu dostal pod kontrolu. A německý vzdělávací systém získá... Vyučování už začalo! Další problém. Ježiši, to mě teče krev! To je od Pimpky vykradené, to z toho nikdy nepustí! Dělat svou práci. Řeknu ředitelce, že koukáte na filmy a ty děti děsíte. Jak je mám donutit číst? Jsou to retardi. Proč to máš na hlavě? Kam půjdeme, pane učitel? Do Fantasylandu! Jenom ne zase koncentrák. Schlapněte! Dneska jsme byli na výletě. Prosím, nebuďte ho, prosím. Ale budete do divadelního kroužku. No tak jo, ale hlavně ho nevzbuďte. Julie, ty číčo, chci šukat. No tak, my velkozy. Přepíšeme to, bude to hustý. Od tvůrců turečtiny pro začátečníky. Nejžavější dvouhodina tvého života. Tvá žákyně pláče. Chantal. Ano? Preč potišejt? Fuck you, pán profesor. Víc vpravo. Tak dělej. Jo. Vy jste učitel? V kinách 28. augusta s českým dabingem.